Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Flight Simulatoru. A dneska poletíme z Prahy do Heraklionu. Opět jsem tu v Praze, tady v terminálu, jak si můžete všimnout. No a dneska poletíme tady Boeingem 737-800 Smartwings, ale v livery Sunwing, jelikož tady tu Airlinku mají Smartwings pronajatou. Tak aby jsme dali změnu, aby jsme furt nelítali jenom s normálníma Smartwings, tak si tu zalítíme s liverkou Sunwing. Tak jo, vrhneme se rovnou na to. Opět FMC, Poziny, TLKPR. Tak destination máme tady Heraklion. Konečně mi tu jde dát, no prostě, aby jsem tady furt nemusel vypisovat ty body, tak tady dám krásně tady, že chci z Prahy do Heraklionu, dám tu set payload, set fuel a select route. Chvilku počkám a za chvilku by se mi tady mělo objevit load. Yes, mám to tady, zmáčknu load a konečně mi to jde, nemusím nic vypisovat. Tak, my můžeme jít na departure arrival, departure 24, to je jasný a sit máme voz 3A. Tak, teď na arrival dneska máme runway 27 a star máme Xavi 1A. Tak, ještě to zkontrolujeme, tady koukám, že máme chybičku, nebo ne chybičku, ale prostě tu nemáme bod, tak ho sem jednoduše zadáme. No a vlastně takovýhle máme approach, že tu poletíme, pár zatáček, které uděláme a budeme muset někde tady vypnout autopilota, jelikož nás to nevede přímo na tu dráhu, vede nás to trošku šikmo. Takže budeme muset vypnout autopilota a sami si tam správně jakoby směrově zalítnout. To vidíte, že tady ta vlastně čárkovaná čára ukazuje přesně na tu runway, ale my jsme tady ta jiná a ta vůbec neukazuje přesně, takže to bude velice, velice zajímavé. Tak, můžeme to jít na perf init, cost index máme je 71, reserves máme 2, cruise altitude máme 3.4.0 a cruise wind máme 112 stupňů 9 notů. Tak, uděláme si tu ještě tady take. Tak, klapky máme 5, trim 4,95, V1 144, rotate 146, V2 150, no a konič máme 10,16, to si rovnou zadám. Tak, ještě tady si zadáme 150, a výšku 3,4,0, to samý i tady. OK, vůbec netuším teda, co tu dělá 777 Air France. Turkish bych teda pochopil, ale Air France, ty kráso. Já jsem si tu liverku stáhnul a koukám, že mi docela vypaluje oči, takže kdo na tohle kouká, když už je temán, tak upřímnou soustrast, no. To dosti šajní, nevím, jestli to kvůli sluníčku nebo ta liverka, ale hodně to šajní, no. Ještě vidím, že ten Smartwings úplně není ostrý ten nápis, takže není to jakoby úplně dokonalý, no, co si budem. No nic, takže my můžeme zapínat APUčko, zapneme teda Javdamper, fuel pumpu, window heaty a můžeme startovat APU. Tak jo, APU máme nastartovaný, takže ho zapneme, zapneme i fuel pumpy. Tak můžeme odpojit GPU a i choke and count a můžeme tu dát prepare, jo. Tak teď můžeme tu dát prepare for pushback and departure. Tak a my chceme pushbackovat doprava. No tak to tam, aby jsme jeli prostě na 24, jo, však znáte pražské letiště. Takže, release parking brake, no můžeme zapnout APU bleed, ještě anti-collision light a můžeme startovat engine number 2. Tak 25% zapínáme.
Tak jo, pravej máme nastartovaný, takže můžeme jít krásně na levej. Tak 25% zapínáme. No, jsem rád, že zase GSX Profile nesklamal a vypushbackoval nás přesně na druhou stranu. Každopádně první máme taky nastartovaný, takže zapínáme generátory, vypínáme APU, zapínáme probity, hydrauliky, peky na auto, vypínáme APU bleed, klapky na 5, uděláme rovnou flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. No a já si myslím, že můžeme jet, takže zapínáme taxi light, odbrzdíme, no a jedem. Tak jo, momentálně musíme počkat na toto letadlo, až přistane. Už to čekám poměrně dlouho, jelikož před ním bylo další, ale nějakým způsobem zmizelo. Takže tu počkáme na další. Takže nebudu riskovat, aby jsme se střetli. Ale to je fakt letí, vypadá, že letí fakt jako pomalu. Ale už ho tu máme, co to je za společnost? Pegasus? Je to Pegasus? Je to Pegasus. Takže dobrý den, dobrý den. No jo, no jo, klasický Pegasus landing. No nic, my můžeme teda odbrzdit a jedeme na dráhu. Zapneme teda runway light, landing light, vypneme taxi light. Tak, my musíme momentálně ještě počkat, než odjede úplně z té dráhy. Což by nemělo trvat dlouho, jelikož už odjíždí. Tak, paráda, takže můžeme už vyrazit. Takže 50%. Stable. Touga. Rotate. Gear up.
Tak jo, můžeme tam dát autopilota. No, docela to s námi háže, tyjo. Plebs One, nebyl to úplně hladkej take-off, co si budem. Plebs Up. Dneska máme v Praze fakticky krásně bez mraků, typu, že to je tak v České republice jakoby celý, jelikož dneska máme fakticky nádherný počasí. A nevím, vy tohle možná vidíte už v době, kdy začala škola. Tak 10 000 feetů, vypínáme landingy a seatbody radši necháme ještě zaplý. Takže tady jsme byli, museli jsme to takhle krásně v oběd, ale jsem na tu dráhu a tak to jsme krásně vzletěli. No a letíme krásně do Heraklionu, krásně podle počasí můžete vidět, že v Česku nic není, Česko je prostě teď konc. V Česku teď jsou velký horka, takže jo, takže prostě takhle možná bude i v Řecku, takže počasí se nejspíš nezmění. No doufám, že se vám tady ten úvod líbil. Já vám přeju krásný let a uvidíme se zase před klesáním. Tak zatím. Tak jo, vítám vás zpátky po 2 hodinách letu. My jsme krásně před top of descentem. Tak zadáme si tu finální rychlost a klapky. Dáme full, dáme full. V Heraklionu vždycky full. No, nastavíme si tady 10 000 feetů. No a za momentík budeme klesat, což les byl v pohodě. Jo, cestou jsme potkali pár mráčků, jinak nic. Koukal jsem, že v Heraklionu má být zataženo, kousek od něj má být hnusně, tak uvidíme. Zatímco tak koukám, tak žádnej mrák na obzoru. Takže zaprem seatbelt signs, no a můžeme krásně klesat. A užijte si klesání. Tak zatím.
Tak jo, můžeme vypnout autopilota. Letadlo je v mých rukou. Teď si to převezmeme sami krásně. Touchdown. Trošku bounce. Trošičku. Dobrý, reverse pryč. Tak jo, můžeme dát klapky nahoru. Tak, můžeme vypnout runway lights, landing lights a nebudeme ani zapínat taxi lights, jelikož už jsme tady. Tak to krásně sem to dáme. No, to bude trošku voříšek se otočit v kokpitu, tyjo, no, uvidíme. Teď bychom to mohli zastavit. Já teda vůbec nevím, jak to funguje, jo. Ale hej, dáme to třeba, necháme to takhle. Zapneme APU a můžeme vypnout engine number 2 a 1. Tak zapneme GPU, vypneme APUčko, vypneme tady světla, vypneme JAV damper, vypneme i všechny fuel pumpy, IRSka, window heaty, probe heaty, hydrauliky a peky. Ok, dámy pánové, a vítejte v Heraklionu v Řecku, krásné počasí. Nakonec jsem se obával, že tu bude mít bouřku a to ale najednou, nebo spíš tady ta hra asi to neukazuje. Každopádně náš approach vypadal nějak takto a náš landing vypadal nějak takto, minus 122 FPM, dámy a pánové. Což je, si myslím, hodně dobrý na moje landingy s Boeingem 737. V poslední době se mi nějak daří. No a tady jsme přistáli a tady krásně hned jsme zaparkovali. Ale jo, landing byl super. Napište do komentářů, jak ho hodnotíte vy. Taky bych chtěl poděkovat všem členům tohoto kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.